Nepál. Nejvyšší hory světa, úžasná kultura, odlišné podnebí. Mnoho lidí se ptá proč. Nevím, ale stálo to za to. Prvním cílem bylo dostat se co nejblíž k kopci Machapuchare, bohužel však termika byla dost slabá, základny hodně nízko, tak jsme přistáli už asi po 10-15 kilometrech na hřebení, kde jsme přespali do druhého dne a letěli dál. Hala, Basecamp Annapurny volá. Hory jsou čistý, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Po krátkém odpočinku vyrážíme do hor, do Basecampu Annapurny, který leží ve výšce asi 4200 metrů. Cesta je dlouhá přes 40 km a při reálném převýšení kolem 5000 metrů. Když se měla v prše, 0 mm srážek. Je to normální. Takže to jde. Vysoko. Ať jsme v půlce. Náš plán byl letět přímo z Basecampu Annapurny dolí a pokračovat směrem na Katmandu. Bohužel nám však po cestě napadlo docela dost sněhu a znemožnilo nám to odstartovat, tak jsme se rozhodli 2 dny počkat. Tak jsme si udělali vycházku nahoru na Basecamp Annapurny. Teď jsem půjdem podívat na nějaký startovace, aby jsme získali trošku výšky. Na startu tady taky můžeme. No, jsme teďka u Annapurna Basecampu ve výšce 4150 metrů zhruba. Je tady krásně, si napadlo trochu sněhu, trošku víc než bychom potřebovali. My bychom teda nepotřebovali vůbec žádný sníh, ale bohužel napadl a tím pádem, že napadl sníh, tak tím nám to hodně stěžuje vůbec volbu startu a samotného startování. Protože vůbec někam si být kousek výš a najít nějaké místo je v tom sněhu obtížné a vůbec padákem je to velký problém. A sice jedno místo jsme takové rozumné našli, odkud by se dalo startovat. Problémem je, že nad tím je lavinézní svah a už tam něco se souvalo 2 dny zpátky, takže máme z toho mít trošku respekt a radši volíme bezpečnější variantu, že kousek se stoupíme a pokusíme se odstartovat z nižších míst. To údolí tady dolů je hodně plytký a není tam žádná bezpečnější rezerva, aby jsme se nějak v pořádku dostali na rozumnou přistávací plochu. A
tím údolem vede řeka, je hodně zařízlá a do nějakého kameniště přistávat je hodně nebezpečný, takže z toho důvodu jdeme dolů a kdybychom měli nějakou tu výškovou rezervu, bychom tady museli vyšlápnout nahoru kus, takže dneska už celý den padají laviny, já jsem nafotil 2, teďka tady vidíme, tadyhle za náma spadla další 3. Takže z toho důvodu asi o to ani nebudeme pokoušet. A jak ti chutnalo jídlo? Jídlo skvělé, akorát se právě teďka mám sračku děvčího prdelí. Super. Ale je tady nádherně, jako ty hory jsou fakt krásný a pro mě to je nejhezčí, jedno z nejhezčích věcí, co jsem kdy zažil. A myslíš si, že by bylo hodně nebezpečný odsaď letět? Nebo... A tak já si myslím, že by se to asi tak nějak dalo, ale je to zbytečný risk, máme před sebou další spoustu plánů, který chcem zrealizovat a je zbytečný tady riskovat, takže si někdo z nás při přistání v zařízném údolí zláme nohy nebo něco, prostě je to zbytečný. Po sestupu pár set výškových metrů se rozhodujeme, že šlapat prostě nemůžeme a že musíme letět, tak najdeme první start a letíme. Jak se cítíš před velkým letem? Čo? Strach, napětí, soustředěnost. Nesmí udělat člověk chybu. Letět v takovýchto horách pro nás bylo úžasným zážitkem a za roztiučením, za šlapání a za útrapy, které jsme absolvovali při cestě nahoru a 2 dny strávený čekáním, jestli budeme moct letět. No, prostě paráda. Mai chang hoe mai chang sun sun hoe mai chang dem phule aada kya banata jam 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 Dongari ma ramro kya banne nagmuk ramro kansi ko का क्या बनने करसी को नीदर जनरम रो गुनी बुतोलो क्या रम रो गुनी बुतोलो करसी को जीवु जनरम रो करसी को जीवु तीमिर हामी मिले रहिड़े तीमिर हामी दुनिया ले देखता नी जनरम रो दुनिया ले देखता नी जनरम रो चंबा है चंबा Tak jsme to teda nakonec zvládli. Naletěli jsme úplně z basecampu Annapurny. Letěli jsme mezi basecamp Annapurna a Machapuchare basecamp. No, kluci měli trošku víc štěstí, já jsem je natáčel, startoval jsem trošku později jako oni. Takže mě už začal foukat údolím, nedoletěl jsem tak daleko jako oni. Ale je to super, povedlo se. Jo? Zvládli jsme to. Tamhle spoza toho rohu jsme vylítali. Ráda. Tak odcházíme z hor a hory pláčou. Bohužel celé odpoledne a my tam ťapeme až tady v té vesnice jsme se zastavili.
Asi půl dne scházíme a po náročném hledání objevujeme použitelný start. Neváháme a startujeme. Díky úžasným podmínkám se nám daří dolétnout až do Pokhary, odkud chceme pokračovat v našem bivaku do Katmandu. Dáváme denní odpočinek a pokračujeme dál v bivaku. Hurá do Katmandu. Co to vaříš? To je úplně luxusní rajská polívka. S Číňanem. S číňanem. Kožak ní stojí nožice? No ještě je to slabota. A trošku naředíme a tí je víc. राम्री राम्री तरुनीले जोसुकैलाई लट्याउँछ राम्री राम्री तरुनीले जोसुकैलाई लट्याउँछ हामी जस्तो तन्नेरी केटा देखेपछि पत्याउँछ हामी जस्तो तन्नेरी केटा देखेपछि पत्याउँछ एउटै कोइले पुत्रुकै पार A přistáváme nahoře na hřebení. Myšák sice trošku na strom, ale jinak paráda. दमाई दाइले कुट्यो कि ट्याम्की फुट्यो कि Pojedeme kousek po hřebení dál k vesnici, kde přespáváme a užíváme si krásné atmosféry hor. कस्ता कस्ता देखिसक्यौ तिमी जस्तो Druhý den ráno je bohužel zataženo a tak se vydáváme a slítáváme dolů do údolí, odkud pokračujeme dál do města Gorka. जाउन सुटुक्का नदी सौ
Ale i tam nám počasí nepřeje a každý ráno jsou mlhy, tak zůstáváme 2 dny a čekáme na počasí a pak se to konečně umoudří. फुट्यो कि ट्याङ्की फुट्यो कि दाजु सबै अल्ला रे दाजु मलाई देख्दा सुत्यो कि जोबन फुट्यो कि हे दमाई दाइले कुट्यो कि ट्याङ्की फुट्यो कि मलाई देख्दा सुत्यो कि जोबन फुट्यो कि हे दमाई दाइले कुट्यो कि Dolétáme až do údolí vedoucí do Katmandu, kde po celodenním šlapání nasedáme na střechu autobusu a vezeme se do cíle naší výpravy, do Katmandu.